A i dnes vám nabídneme finanční rubriku. Dnes si budeme povídat o finančním startovném pro děti, o tom, jaké spoření pro děti má smysl, s inženýrem Lukášem Urbánkem. Dobré odpoledne. Dobrý den. Tak možná už se některé maminky v porodnici setkaly s tím, že tam přicházejí různí lidé s různými nabídkami a nabízejí různé finanční produkty právě pro ty děti. Jak nenaletět a jak si vybrat to správné? V těch porodnicích je to takový nešvar a myslím si, že pokud maminky odolají a nechají své rozhodnutí na později, určitě udělají dobře. A pro to rozhodnutí je určitě potřeba zvážit několik faktorů, hlavně co tím chceme splnit, jaké prostředky chceme naspořit, kdy je budeme potřebovat, jestli se může změnit naše situace v průběhu života, budeme potřebovat na ty peníze sáhnout třeba i dříve, protože budou důležitější věci, než spořit dětem. Mm-hmm. Takže je toho spousta. Jaké stavební spoření má pro děti smysl a má vůbec smysl? Každý ten finanční produkt má své opodstatnění a pokud se použije správně, tak smysl má. A stavební spoření je nejefektivnější na 6 let, takže pokud chceme nachystat peníze dětem třeba na studium nebo na jejich vlastní bydlení a začneme ve 14 letech, tak si myslím, že to bude tak akorát. To je ten správný čas, který vy byste doporučil na uzavření stavebního spoření. Na co myslet při zakládání různých finančních produktů? Tím nejdůležitějším faktorem by měla být flexibilita. To znamená, aby jsme mohli v průběhu toho spoření upravovat si ten spořící režim a případně si na ty peníze sáhnout i dříve. Mm-hmm. A určitě bychom měli přemýšlet nad tou efektivitou toho spoření. Aby to bylo spoření, které nám zajistí dostatečný výnos na dlouhém horizontu. A platí, že čím déle budeme dětem spořit, tím ta naše strategie by měla být dynamičtější a odvážnější. Mm-hmm. A právě taková strategie na dlouhou dobu je daleko bezpečnější, než mít peníze třeba na běžném účtu nebo na spořícím účtu. A pokud té doby máme zase málo, tak je bezpečnější zvolit ty konzervativnější nástroje. Co se tak může měnit v průběhu, když běží finanční produkty nebo různé spoření? Jaké naše požadavky se mohou měnit a jak to potom řešit s tím, s tou nabídkou? Můžou se měnit naše priority, může se změnit celkově finanční situace v té domácnosti z jakéhokoliv důvodu, z jakékoliv příčiny. A můžou se změnit razantním způsobem výdaje a v tu chvíli třeba už nebude možné spořit těm dětem. A můžou i třeba děti změnit své požadavky a najednou zjistíme, že třeba už peníze potřebovat nebudou nebo jich budou potřebovat daleko více. Takže pak je fajn, když dokážeme na takovou situaci reagovat a upravit ten náš spořící plán, případně do něho zavést nové nástroje. Jakým způsobem dětem zajistit zdravotní pojištění? Co se týká pojištění, určitě je zase celá řada možností, jak tady tuto oblast vyřešit. Můžou být děti pojištěné na pojistné smlouvě rodičů. Tam je potřeba akorát si dát pozor na rozsah těch pojistných smluv, protože pokud ta pojistná smlouva běží 10-15 let, tak z největší pravděpodobnosti neposkytuje už tak široký rozsah toho pojistného krytí, jak dneska nové smlouvy. Určitě bych doporučil vždycky porovnávat a pokud zvolit pojistku, tak nejlépe bez spoření. Jak nejlépe byste doporučil dítěti zajistit výhodné spoření na školu, na studia, případně na školné? Co byste doporučil? Bude záležet, kolik budeme mít času. A pokud to bude horizont 1-2 roky, určitě si vystačíme se spořícím účtem. Pokud víme, že peníze budeme potřebovat třeba i za 6 let, tak může být vhodným nástrojem stavební spoření. A pokud to bude cokoliv později, tak určitě bych volil investiční nástroje, investici do podílových fondů. Jak do toho angažovat samotné děti? Jakým způsobem je vést k finanční zodpovědnosti, kdy jim třeba dát platební kartu do ruky a vlastní účet?
To je velice těžká otázka, bude to hodně individuální podle toho, jak ty děti jsou vyzrálé a jak i sami rodiče mají vztah k penězům a jak ty děti se k penězům chovají. Určitě by děti měly vědět, že není všechno zadarmo a že když rodič vybírá peníze z bankomatu nebo platí v obchodě, že si nejdřív ty peníze musí vydělat, aby je měl na svém účtu. A zvlášť malé děti tady vlastně to ještě nechápou a nerozumí tomu. A pokud to dítě se osamostatní a chodí samo do kroužku, jezdí po městě nějakou dopravou, tak pak asi už má i smysl, aby třeba mělo peníze u sebe ve formě platební karty a má přístup ke svému účtu. Rodiče většinou tady ty účty můžou plně kontrolovat, a takže i vědí, za co ty děti utrácejí peníze, kde platí, v jakých obchodech a můžou potom výchovným prvkem působit na své děti. Teď se vás nezeptám jako finančního poradce, ale jako táty, protože dokonce vaše děti vás tady do studia doprovázejí. Na jakých částkách s kapesným byste začal, nebo jestli už jste začal, a od jakého věku? Tak my jsme začali doma s kapesným od první třídy. A bylo to tak, že v první třídě 20 korun týdně, ve druhé také, a potom je to 30, 40, 50 s každým rokem navíc. A uvidíme, jak dlouho to udržíme. A dcera má teď 10 let a už vážně přemýšlíme o tom, že bychom jí uzavřeli účet a že by měla i platební kartu. Tak děkuji za rozhovor. Budete dál naším hostem. Budeme si povídat ještě o finančním startovném pro děti. Inženýr Lukáš Urbánek je na chatu a rád zodpoví vaše otázky. Děkuji. Taky děkuji.